Jsme všichni. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vás chtěl moc pozdravit, přivítat a poděkovat za to, že jste v tak hojném počtu došli na vlastně veřejnou prezentaci a projednání konceptu architektonicko-urbanistické studie revitalizace Velkého náměstí tady v Hradci Králové. Máme před sebou velmi obsahově nabitý večer. Opravdu je úžasné vidět, jak se hlediště zaplnilo. Je hezké vidět, kolik příznivců veřejného prostoru přišlo. My jsme i vlastně počet účastníků tady na pódiu je poměrně velký, bohatý. Na jedné straně bych chtěl přivítat zástupce města, na druhé straně architekty, kteří se na té studii podíleli. Jako první teda začnu zleva. Chtěl bych přivítat paní primátorku Špringrovou. Dobrý večer. Potom pana náměstka pro rozvoj Lukáše Řádka. Dobrý večer. A náměstkyni pro kulturu, cestovní ruch paní Ilonu Dvořákovou. Dobrý večer. A samozřejmě i vedoucího odboru rozvoje magistrátu pana Karla Víta. Dobrý večer. Tak to je vlastně tým, který tu koncepci pořizoval. Na druhé straně pódia také chci přivítat pány a dámu, nebo dámu a pány. Nejdříve tedy paní architektku Ilonu Kaplanovou. Hned po ní pana architekta Jaromíra Chmelíka. Oba dva jsou z architektonického studia Chmelíka partneři. A potom zástupce architektonického studia ARN, otce a syna pana Jiřího a Michala Krejčíkovi. Tak nejdřív pan Jiří a Michal, dobrý den. A jako poslední je tu nezávislý dopravní expert, který působí na ČVUT, věnuje se sdíleným zónám, pan Vojtěch Novotný. Dobrý večer. Vedle vás tady v sále, my tady vlastně nejsme s námi, protože ve virtuálním prostoru s námi ještě je řada lidí, kteří sledují tento program na streamu, takže tímto zdravím ty, kteří nepřišli osobně, ale dívají se na nás na internetu. A pro zahájení toho celého programu večera, na které máme vlastně dvě hodiny čas, tak bych nejdřív chtěl poprosit paní primátorku Špringrovou o úvodní slovo. Tak krásný podvečer, milé dámy, milí pánové, milí přátelé Hradce Králové a občané našeho města. Já jsem úplně nadšená z toho, v jakém počtu jsme se tady sešli a velmi se těším na tu konstruktivní a inspirativní diskuzi. Každopádně, než k ní dojde, dovolte mi, abych vás přivítala na tomto setkání na veřejné prezentaci a veřejné diskuzi revitalizace Velkého náměstí, také jménem našeho města, tedy města Hradec Králové. A dovolím si říct jenom pár drobných vět úvodem. My jsme přišli na radnici před více než rokem a před námi stál nelehký úkol. Velké náměstí, historické srdce našeho města se stalo naší jednoznačnou prioritou. A my jsme stáli před otázkou, jakým směrem jít. Měli jsme před sebou tři možnosti. První možnost byla pokračovat v územním řízení, které je již nějakých 8 let zablokováno na stavebním úřadě v Hořicích. Druhou variantou, kterou jsme podrobně diskutovali a zvažovali, byla varianta, že začneme celý proces odznovu, včetně nové architektonické soutěže, což byla varianta, kterou jsme z důvodu, řekněme, především časových a finančních zamítli, respektive zvítězila třetí varianta, která znamenala určitý návrat k projektu, který pochází někdy z roku 2010-2011, s tím, že do konceptu této studie jsme si přáli zapracovat trendy, moderní trendy, které za těch posledních 14-15 let udávají a formují veřejný prostor. To znamená, reagují na klimatickou změnu, řeší problematiku zeleně, řeší problematiku tepelných ostrovů a toho všeho, co se vlastně Velké náměstí, s čím se Velké náměstí potýká. Naším cílem tak je, abych to
nějakým způsobem završila to úvodní slovo. Naším cílem je, abychom otevřeli velké náměstí lidem. Abychom otevřeli tento městský veřejný prostor nám všem, občanům Hradce Králové, návštěvníkům našeho města a aby se opět z historického centra stalo místo, kde se budeme chtít potkávat, setkávat, kam se budeme chtít vracet, kam se dostanou seniori, kam budou chtít chodit rodiny s dětmi. My si přejeme, aby velké náměstí bylo opět hrdým a důstojným centrem našeho města Hradec Králové. A děkuji vám, že jste přišli. Moc díky paní primátorce za úvodní slovo. Jak jsem říkal na začátku, ten program je opravdu obsahově hodně bohatý. Čeká vás řada prezentací, dokonce i video, ale nejsme tady jenom kvůli těm vlastně účastníkům na pódiu, ale i kvůli vám. To znamená, po prezentacích budete mít určitě možnost se ptát, takže s dotazy vyčkejte. Jenom pro připomenutí a dozvíte se to i potom vlastně prezentace nebo z obrazovky, i ti, kteří jsou online a chtěli by se zeptat, tak prostřednictvím platformy Slido budou moc možnost mít i vy tady v sále, když tak QR kódy jsou na těch zdech tady u schodišť. Na začátek, já jsem schválně nepředstavil sebe na začátku, protože těch men tady padalo hodně a myslím si, že už toho bylo trošku hodně. Já jsem jmenuji Tomáš Rákos, jsem z organizace Participation Factory, my se zabýváme participativním plánováním a vlastně podíleli jsme se na facilitaci těch jednotlivých veřejných setkání, která proběhla. Stejně tak jsme vlastně se podíleli na tvorbě toho dotazníku, který běžel, na který v hojném počtu vlastně občané Hradce odpovídali a dávali zpětnou vazbu na témata spojená s velkým náměstím. A jestli teda můžu, tak i výstupy té participace začneme. Chtěl bych na pódiu přivítat moji kolegyni Janu Jandovou, která vlastně v krátce během nějakých 10 minut vám ukáže, jaké výstupy jsme se z té participace dozvěděli. Já děkuju za slovo, taky vás moc vítám, je vás tady opravdu moc a moc. Tohleto je nějaké logo, které jste si zvykli v těch uplynulých měsících vídat ve veřejném prostoru a já doufám, že bude jeho součástí i dál a že časem z toho velkého náměstí bude to živé náměstí. Tak, teď tedy něco o tom, jak vypadala participace. Tomáš už vlastně říkal, co jsme zač. Mnohokrát během toho participativního procesu zaznívalo, že jsme PR agentura. My jsme mnohokrát tenhle ten názor vyvraceli, takže nejsme PR agentura. Byli jsme vlastně takovým mostem mezi městem a vámi, občany, aby se otevřely nějaké komunikační kanály a mohlo se to velké náměstí, respektive ten projekt, posunout nějak dál. Ten participativní proces součástí tady Hradecka nebo Královéhradecka, tak vidíte, že to bylo opravdu velká spousta měsíců, během kterých jsme udělali poměrně dost setkání a sesbírali spoustu podnětů a doufám, že i od některých z vás, kteří jste účastni toho dnešního setkání. Měli jsme několik cílových skupin, protože přece jenom Hradec Králové je velké město, takže si různé cílové skupiny zasloužily nějaký speciální přístup. Takže byli jsme na základní škole, snažili jsme se zmotivovat i středoškoláky, aby nám řekli, jak vidí budoucnost velkého náměstí. Bavili jsme se s experty na veřejný prostor, na dopravu, na klima. Bavili jsme se se zástupci institucí a spolků, samozřejmě s rezidenty, kteří mají na velké náměstí zdaleka nejblíž, s podnikateli a samozřejmě i s širokou veřejností, protože vy všichni bez ohledu na to, jestli spadáte do některé z těch předchozích kategorií, tak můžete a doufám, že budete uživateli toho velkého náměstí. Bavili jsme se také o tom, že je potřeba si vlastně definovat nějaké oblasti sběru dat a pro tenhle ten projekt, pro projekt revitalizace velkého náměstí jsme si definovali 4 hlavní oblasti. Bylo to využití veřejného prostoru, zeleň, klima a doprava. A bavili jsme se o tom, jednak jaká je hodnota toho veřejného prostoru,
jaká jsou pozitiva a negativa toho současného stavu a jaký je potenciál případné revitalizace a jak by to náměstí nebo ten veřejný prostor mohl vlastně do budoucna fungovat. Tady jsou nějaké metody sběru dat, které jsme použili. Jednak to byly workshopy se žáky na základní škole, byla to různá expertní setkání, veřejná setkání a bylo to samozřejmě i dotazníkové šetření, které běželo už od začátku toho projektu a bylo ukončené na Silvestra. Pak na to ještě tedy navazovalo dotazníkové šetření se středoškoláky, které bylo ukončené až vlastně po polovině ledna. Když se podíváme na to, jaké komunikační kanály jsme použili, tak opravdu jsme se snažili jednak v tom online prostoru být přítomní, to znamená na webu města, na sociálních sítích, ale vidíte, je tam i radnice, respektive radniční tisk, takže pokud jste odběrateli, tak informace o tomhle projektu a o možnostech zapojení byla i tam. A není tam náhodou ani ta poštovní schránka, protože třeba pro pozvánky pro podnikatele nebo pro rezidenty jsme opravdu roznášeli cíleně do provozoven nebo do schránek, které jsou, nebo bytů a domů, které jsou na velkém náměstí. Když se teď podíváme na nějakou statistiku toho, kolik vlastně těch setkání během těch několika měsíců proběhlo, tak nebudu procházet celé to kolečko. Bylo to opravdu 16 možností, 16 otevřených kanálů, kterými jste se mohli do toho participativního procesu zapojit. A tady ještě, kolik se vás zapojilo celkově, to tady bylo 2328 účastníků toho participativního procesu. Tak, tady je vlastně pár těch úplně největších nebo nejzásadnějších zjištění, které nám z toho vyplynuly. Jednak to, že projekt revitalizace má mezi vámi, alespoň tedy mezi těmi, kteří se zúčastnili toho participativního procesu, většinovou podporu. A také to, že nutnou podmínkou revitalizace je redukce těch parkovacích míst, že v tom stávajícím stavu revitalizace jako taková není úplně možná a že je potřeba, aby se počet parkovacích míst snížil a mohl se tam vrátit život. Náměstí by prospělo víc laviček, odpočinkových zón, stínících prvků, zeleně, travnatých ploch. Opakovaně, a to opravdu už od těch nejmladších žáků na základní škole, což byli žáci druhé třídy, tak se objevoval požadavek na bezbariérovost toho prostoru. A to, co je takové shrnující, že představu velkého náměstí po revitalizaci nejlépe vystihuje místo setkávání. Až tady skončíme celý ten program, tak budete mít ve foaje možnost přes QR kódy vyplnit takový krátký dotazník, řekněme dotazník spokojenosti, jednak s tím dnešním setkáním, ale i co se týče výstupů, koncepce té studie a vlastně i, řekněme, do budoucna ochotu vašeho zapojení do případného dalšího participativního procesu. Bude to jednak online, jednak offline, takže kdo bude chtít, dostane i papírový dotazník. Pokud je tam první otázka, proč? Protože je to důležité. Je, aby jsme se poučili, jak to můžeme třeba příště dělat lépe a aby město dostalo zpětnou vazbu, že participativní směr je ten, na který tady hradečtí občané budou slyšet i do budoucna. Kdy to bude možné? Jenom dnes. V papírové podobě opravdu, až budete odcházet, zabere vám to tak 3 minuty maximálně. V té online podobě taky jenom dnes, protože nemá smysl odkládat 3minutový dotazník na nějakou delší dobu. A výsledky pak budou stejně jako report z tohohle setkání vyvěšen na webu města a stejně tedy jako všechny otázky, které tady zazní. Příliš času vám to nezabere a nám to moc pomůže, takže předem děkujeme za váš čas. Já děkuji za vaši pozornost a předávám slovo někomu dalšímu. Znovu mě, moc krát děkuju. To byla kolegyně Jana Jandová.
Mockrát díky za představení vlastně těch základních výstupů. Jinak reporty se všech těch setkání jsou samozřejmě k dispozici na webu města, a protože tak to správně v tom participativním přístupu má být. A my vlastně ty data jsme sbírali proto, aby byly k dispozici architektům, kteří tu koncepci dávali dohromady. A teď bych teda to slovo těžiště vlastně diskuze předal rád na druhou stranu pódia. Jako první, si se nepletu, tak pan inženýr Novotný, znovu připomínám, dopravní expert, expert na sdílená prostředí, jestli by tady mohl začít. Takže moc krát díky a potom budou následovat architekti. Prosím. Dobrý večer i ode mě. Já jsem tady trošku jako přeskoukan před tím velkým návrhem velkého náměstí vašeho a rád bych vás seznámil s tématem sdílená zóna, protože ono to s tím návrhem, kterou bude mít kolegové architekti, hodně souvisí. Sdílená zóna je něco, co pravděpodobně možná znáte ze zahraniční literatury jako shared space, nebo jako begignu zóny, nebo zone de rencontre. Tak, děkuju. Teď doufám, že mě slyšíte i v češtině. Já jsem jenom chtěl říct, že to německý Begegnungszone a Zone der Rencontre ve francouzštině je v doslovném překladu místo nebo zóna setkávání. Takže to krásně navazuje na to, že jestli výsledkem participace je, že velké náměstí má být místo setkávání, tak možná ta sdílená zóna je ideální volba. Každopádně sdílená zóna je vlastně dopravně urbanistický koncept na to, jak řešit veřejná prostranství tak, aby byla vhodná pro jak všechny mody dopravy a všechny uživatele a zároveň, aby ten prostor se využíval integrovaně. To znamená, že vlastně v celém tom prostoru toho náměstí nebo toho veřejného prostranství se mohou de facto volně pohybovat veškerý uživatelé. Je to typicky výraz sklidnění dopravy, je to naprosto standardní opatření sklidnění dopravy a zároveň zkvalitnění veřejných prostranství. Je to výraz preference pěší dopravy, pěší mobility, aktivní mobility, třeba i cyklistů a tak dále, což většinou akcentují i plány mobility nebo dopravní politiky a strategie měst. A stejně tak je to v případě Hradce Králové, ale vlastně bez nutnosti vyloučení, úplného vyloučení automobilové dopravy z toho prostranství. Sdílená zóna není nic nového, je to osvědčený způsob realizace veřejných prostranství stovkami, možná tisíci realizací v různě po světě. Ať už je to Švýcarsko, Německo, Rakousko, Dánsko, nebo i třeba Spojený státy, Nový Zéland, Austrálie. Není to opravdu nic novýho a je to velice efektivní způsob. Co je možná taková změna od takového toho tradičního vnímání, možná ulice, u nás v Česku to hodně často bývá, že ulice vnímám jako dopravní infrastrukturu, ale ona to není jenom dopravní infrastruktura. A právě sdílená zóna se navrhuje typicky tak, že ve středu toho pozornosti toho návrhu není to vozidlo, ale člověk. A tím pádem dokáže vytvářet opravdu kvalitní veřejná prostranství, kde se dobře žije, setkává se, daří se biznisu a tak dále. Když bych měl vzít nějaký hlavní principy sdílených zón, tak jednak je to jedna výšková úroveň, to vlastně de facto jako bezbariérovost. Jednak je to nastolení nějakého očního kontaktu mezi těma uživatelema, pomalá jízda vozidel samozřejmě, a to jak třeba cyklistů, tak zejména motorových vozidel. Je to vlastně spojení toho prostoru, dosazení zeleně, dosazení prvků mobiliáře, velice jednoduchých pravidel pro provoz, typicky jako přednost prava, pokud jsou tam nějaké křižovatky, rychlost 20 km za hodinu typicky, ale nic víc. A zároveň opravdu jako sjednocení toho prostoru, aby to byl jednolitej prostor. Já mám hrozně rád tady tuhletu ilustraci, která je teda z francouzského prostředí, tak doufám, že mi proměnete. Nicméně, myslím si, že přesně vystihuje to, co jsem chtěl říct. Občas my, když ty ulice a veřejná prostranství řešíme podle těch čistě dopravně inženýrských normových principů, tak se vlastně dostáváme k něčemu, v čem jako nechceme moc žít. Naopak, když to necháme v úvozovkách volně, tak dostaneme veřejné prostranství, které je kvalitní. A ono je zajímavé, že vlastně to, když tam v tom veřejném prostranství
probíhá ten produktivní chaos, tomu říkáme odborně. To znamená, že ty pravidla tam nejsou úplně přesně daný a jako nesegregujeme ty módy dopravy a ty jednotlivé funkce, ale naopak jim dáme jako sdílet ten prostor. Tak ono se tam vytvoří něco, čemu říkáme produktivní chaos a je zajímavý, že vlastně to, jak předáme tu, jak tam nastavíme ten oční kontakt mezi těma uživatelema, jak snížíme ten rychlostní rozdíl mezi chodcem a cyklistou a motorovým vozidlem a tak dále, tak ve výsledku to vede k nějaké kooperaci, k nějaký větší odpovědnosti těch uživatelů v tom prostoru a ve výsledku to vede k daleko větší bezpečnosti silničního provozu, respektive bezpečnosti toho prostoru jako takového. Zní to možná paradoxně, ale řada těch realizací, o kterých jsem mluvil předtím, to jednoznačně dokazují. Kdybych měl vzít nějaký přínosy obecně sdílených zón, tak kromě, že to je bezbariérový, že to většinou sebou přináší oživení lokální ekonomiky, protože tam, kde se nám dobře chodí a tam, kde se dobře cítíme, tak tam většinou i utrácíme víc peněz, tak to jednak vede vlastně k zajištění bezbariérovosti, ke zvýšení atraktivity veřejného prostranství, ke sklidnění dopravy a zvýšení bezpečnosti toho prostoru a vlastně ke zkvalitnění veřejného prostranství jako takového. Mně se moc líbí vlastně výrok, že sdílený prostor nebo sdílená zóna, nebo jakkoliv k tomu budeme říkat, je vlastně návrat k přirozenému vnímání ulice a náměstí jako multifunkčního veřejného prostranství, protože ulice a náměstí nemají jenom dopravní funkci, ale mají společenskou, ekonomickou funkci, reprezentativní a tyhle ty funkce musí být navzájem vyvážený. A taky je to právě na pomezí toho dopravního inženýrství a urbanismu a architektury, což je to, co právě u významného veřejného prostranství, právě jako je velký náměstí tady v Hradci Králové, potřebujeme. Tak, jaký jsou typické lokality pro řešení formou sdílené zóny? Obecně ve světě jsou to jednak významný veřejný, významní městské třídy a obchodní ulice, to znamená tam, kde je hodně lidí, tohle je třeba Exhibition Road v Londýně, kde původně byla čtyřpruhová komunikace směrově rozdělená, je tam řada náměstí, takových těch, muzeí a kaváren a úřadů, takových těch jako pěších cílů, ideální vlastně příklad. Nebo významná veřejná prostranství ve smyslu náměstí, tady máme příklad třeba z Rakouska, z Bregenzu, nebo vyloženě náves v případě nějakých menších obcí, tady máme třeba Manze z Rakouska. Nebo když je to nějaký prostor křižovatky s charakterem náměstí, tohle je vlastně první sdílená zóna v Rakousku ve Štýrském Hradci. Nebo jsou to typicky přestupní body veřejné dopravy a přednádražní prostory. Nebo to může být právě předškolní prostory, což mimochodem dokazuje to, co jsem říkal před chvilkou, že vlastně je to výraz zvýšení bezpečnosti toho provozu, tak je řada zemí, třeba v Rakousku jsou to konkrétně některé spolkové země, které systematicky zřizují sdílenou zónu v předškolních prostorech právě jako podporu aktivní mobility pro dojíždění do školy a zároveň bezpečnosti provozu. Sklidněné ulice v blokové zástavbě, tady máme třeba Skodaně, anebo obecně prostě malý náměstí nebo malý ulice, kam by se to tradiční rozdělení mezi chodník a vozovku vlastně vůbec nevešlo. Takže tohle je takových 7 opravdu typických uplatnění sdílené zóny. Jak už asi tušíte, tak náměstí jsou jedním z těchto typů. A já bych se ještě možná tady vypučil citaci z odborné literatury. Tohle je vlastně citace ze studie, která mapuje sdílené zóny v Německu, Rakousku a ve Švýcarsku, všechny realizace a shrnuje z toho zkušenosti. A tenhle ten výrok vlastně zní, sdílená zóna je bezpečnější prostor, lepší kvalita života i lepší biznis, což si myslím, že přesně asi vystihuje to, co vystihovat má. Co je zajímavé a co je vlastně šance i teďka pro Hradec Králové, je, že sdílená zóna je od 1.1.2024 jako dopravní režim možný i v České republice. A to díky změně legislativy, protože od 1.1.2024 platí novela zákona 361, který tu sdílenou zónu zavádí do české právní úpravy. Ten dopravní režim, to znamená jakoby ta značka, když to řeknu takhle, je jednoduchý. Chodci a uživatelé aktivní mobility obecně se můžou pohybovat v celé šířce toho prostoru. Nejvyšší dovolená rychlost je 20 km za hodinu. Vzájemně se uživatelé musí chovat ohleduplně a vzájemně se nesmí ohrozit. A parkování je možný pouze na vyznačených místech. Takže jestli máte řidičák, tak a jestli si pamatujete dopravní režim třeba obytné zóny, tak vlastně ten dopravní režim je velice, velice podobný. Od 1.1. taky máme tuto novou dopravní značku, IZ10A, IZ10B, právě sdílená zóna. Takže
jak říkám, pokud máte řidičák, tak tady máte i shrnutí novinek od 1.1.2024. Samozřejmě zákon je jedna věc, druhá věc jsou technické podmínky a normy, kde už taky pravděpodobně v dubnu vydá ministerstvo dopravy technické podmínky na zklidňování dopravy v obcích, kde už sdílená zóna bude zanesena, to znamená, není to nikde jako ve váku, je to prostě věc, kterou standardně budou podporovat i české technické normy, s tím, že i právě ty technické podmínky budou definovat náměstí a další významná veřejná prostranství jako typické lokality právě pro zřízení sdílené zóny. Takže v tomto smyslu i ten návrh je vlastně v souladu s připravovanými normami. Tak, principy jsou jednoduchý. Jedna výšková úroveň, to jsme říkali, což je mimochodem jako skvělá věc, protože vlastně ten prostor bude 100% bezbariérový de facto. Většinou se používá nějaký buď sjednocení toho povrchu, že tam není ten vizuální rozdělení na chodník a vozovku, což v případě třeba náměstí ani moc nedává smysl, nebo nějaký další vizuální efekty. Typicky nějaký umístění prvků mobiliáře a tak dále zajišťuje jednak to sklidnění dopravy, jednak vymezení nějakého koridoru, kde vlastně ty motorové vozidla se mohou pohybovat a zároveň vymezení těch prostorů, kde vlastně ty motorové vozidla už jako v principu nechceme. Tak, já osobně si myslím a řada kolegů se mnou souhlasí, že sdílený prostor, sdílená zóna je šancí pro města a obce vytvářet kvalitní a reprezentativní veřejná prostranství bez nutnosti vyloučení motorové dopravy, což vlastně do 1.1.2024 nemohla, protože vlastně do pěší zóny jako auta primárně nemůžou, ale teďka už tu šanci máme, aby jsme právě ty veřejná prostranství udělali kvalitně a zároveň z nich nemuseli vylučovat úplně motorovou dopravu. Já bych ještě vás chtěl seznámit s některýma vybranýma příkladama sdílených zón, protože si myslím, že to vlastně může být docela zajímavý posun. Tak, tady máme právě tu první sdílenou zónu v Rakousku, v Grazu, ve Štýrském Hradci, tady jenom na těchto fotkách před a po vidíte, kam až ve smyslu kvality veřejného prostranství ty sdílené zóny můžou ten prostor posunout. Dřív to byla úplně nezhledná křižovatka s úzkýma chodníkama po obvodu a tak dále. Teď je to vlastně skutečně náměstí, jenom ta černá budova je i budova, nebo jedna z budov místní univerzity, takže je tam i velký pohyb chodců a tak dále. Jezdí tam i veřejná doprava, kloubový autobus jednou za 4 minuty ve Špičce tam prostě projíždí, má tam kousek zastávku v rámci té sdílené zóny a není to vůbec žádný problém. Další příklad, se kterým bych vás rád seznámil, je La Place Communale Molenbeek v Bruselu, který původně vypadal takhle, možná tam určitou paralelu, jak uvidíte, dneska vypadá takhle. Jenom chci podotknout, že ty parkovací místa zmizely bez náhrady. Dneska je to samozřejmě opravdu náměstí, má to tu funkci, včetně nějakých trhů, akcí kulturních třeba a tak dále. Možná znáte Vídeň, Maria Hilfestraße ve Vídni, taková hlavní obchodní třída, původně vypadala takhle, v podstatě jako normálně standardní komunikace s parkováním a tak dále. Dneska vlastně vypadá takhle. Ta střída je jako velice dlouhá, v některých částech je to čistě pěší zóna, v některých částech je to právě sdílená zóna. Nebo tady máme příklad z Lince, z historického centra, buď malý náměstí, který v podstatě může vypadat i takhle nenápadně. Jo? Je to jako sjednocený výškově, de facto barevně, auta tam můžou projet, ale vlastně v nějakým jako sklidněným režimu ten prostor může být velice jako elegantně řešený, případně třeba jenom nějakýma sloupkama nebo takhle vizuálně vlastně vymezit ten koridor pro motorová vozidla, který projíždějí velice pomalu. Možná, když se na to podíváte, tak některé uličky na Starém Městě v Hradci Králové vám to může v principu trošičku připomínat. A jak to může krásně fungovat. Tady máme další příklad zase malého náměstí, třeba z Bischofshofenu z Rakouska, zase sjednocení povrchu vlastně náměstí ve stylu sdílené zóny, velice jako jednoduchý, elegantní, předškolní prostor třeba v Lustenau. Tady máme zase před a po, zase vlastně na úseku před tou školou to bylo přestavěno na sdílenou zónu, kde původně byla normální klasická dvoupruhová ulice s chodníkama. Landek, já už to vezmu trošičku rychlejc, aby kolegové měli dostatek času vám prezentovat to velké náměstí jako takové. Já bych ještě možná se zastavil tady v Německu. Jeden příklad, který možná je taky trošičku podobný tomu jako
uspořádáním vlastně tady v Velkému náměstí v Hradci Králové, byť samozřejmě v daleko menším měřítku, kde zase vidíte, zase je to všechno sjednocené, jsou tam pomocí vlastně stromů, nějakých dalších prvků mobiliáře, lamp veřejného osvětlení, vlastně vymezený ten prostor celého toho náměstí, včetně těch koridorů pro auta i pro, řekněme, pro, čistě pro pěší. A to si myslím, že může být tam takový jako dobrý ilustrativní příklad, který bude oslým můstkem pro kolegy, kteří za chvilku budou pokračovat. Mockrát. Takže já vám děkuju za pozornost. Mockrát děkujem. To byl pan inženýr Novotný, který nám povyprávěl o sdílených zónách, které, jak jsme se dozvěděli, vlastně budou i součástí toho návrhu. A teď nevím, kdo z vás, jestli kdo z vás začne, jestli pan Krejčík, tak máte slovo, prosím, jemte si mikrofon a je to na vás. Jedna. Dobrý večer. Tak jsme marně doufali, že budeme v Přesilovce. Prosím na mikrofon, ať jste slyšet lépe. Dobře. Velké náměstí v Hradci Králové. Když se podíváme trošku do historie, na tomto obraze z 30. let minulého století, tak jakoby takovým dalekohledem prohlédneme vlastně skrz tu minulost i jako do budoucnosti, kterou vidíme ve svých představách. Čili vidíme prostor, vlastně, který je zcela volný, prázdný, uvolněný od zaparkovaných automobilů, prostor, který je zcela demokraticky přístupný veškerým druhům dopravy. V našich představách se jedná o prostor, kde obchod, doprava, vlastně i vzájemná komunikace jsou ve vzájemné harmonii. Je to prostor, kam bychom se chtěli do budoucna rádi vracet, a také prostor, kterým by se město určitě chtělo do budoucna prezentovat. Takže vlastně v té minulosti, když se podíváme, tak vlastně to vypadalo skoro furt stejně, protože to vždycky byl jedno velké prostranství, které sloužilo k veřejnému životu a k obchodu vlastně ve městě. Takže od těch nejstarších, já jsem skočil někam úplně jinam, já se omlouvám, tady. Takže tady nahoře vidíme vlastně v té rytině vlastně takovou baroktní podobu náměstí, potom později přes to 19. století, já nevím, jestli ten laser vidíte, až po ty poslední snímky, kde jsou zachyceny i některé artefakty té drobné architektury, jako je vepředu ta novorenesanční kašna, ten dominantou toho prostoru byl vždycky mariánský sloup a později doplněn ještě o ty drobné prvky, jako ta meteorologická budka nebo ta práce zámečnické školy tady v Hradci Králové, to je taková ta kašna, která tam stojí před kostelem Panny Marie. Takže když se podíváme na historická vyobrazení, tak nenajdete vlastně na náměstí žádnou stavbu, která by tam jako historicky vznikala. To potvrdili i archeologické výzkumy. Až potom tady na tom posledním vyobrazení od těch 60. let minulého století nám začíná doprava jako převládat a obsazuje veřejné prostory, automobily začínají bydlet na náměstí a ten veřejný život se z těchto prostranství začíná vytrácet. Takže to je situace, která trvá až do dneška a vlastně my na to jsme reagovali a vlastně v té studii uvidíte, jakým způsobem. Vrátíme se ještě tak zhruba 15 roků nazpátek. Toto je výstup z té architektonické soutěže, kterou jsme vyhráli a ten návrh se dále zpracovával. Už tam byly posazeny vlastně ty základní principy, kde vlastně tato severní strana náměstí, která je taková obchodní a rušná, byla posílená vlastně tou linií průjezdnou a zaparkovanými automobily, zatímco ta jižní strana náměstí, která je taková jako oficiálnější z těch monumentálních budov, tak je spíš taková promenádní a sklidněná.
Tady je vidět na těch diagramech vlastně ten princip, s kterým jsme pracovali, vlastně ty dvě strany, mezi tím volné prostranství, to volné prostranství potom nabízí plochu pro různé aktivity, které se zde mohou odehrávat, vlastně trhy, různé další akce, včetně koncertů. Takže nyní se vrátíme k té sdílené zóně krátce. Ještě jednou děkujeme kolegu Novotnému, který vlastně připravil legislativní rámec pro nás, architekty a inženýry. My jsme na něj čekali hrozně dlouho, protože s nějakým desetiletým zpožděním máme vůbec možnost tyhle ty sdílené zóny začít projektovat. A ten základní rozdíl je v tom, že všechny dosavadní legislativní věci nás zcela výrazně omezovaly právě v tom dát rovnováhu automobilům, chodcům i pěším. Nechci se opakovat, vybrali jsme pro naši prezentaci krátké obrázky, takže kolega proto tak dlouze popisoval ten příběh, protože tento příběh je vlastně základem našeho vnímání celého náměstí. My chceme, aby kompletní dopravní obsluha zůstala v maximální kvalitě, aby chodci i cyklisti měli dostatek prostoru pro svoje fungování, pro svůj pohyb, a aby ta ohleduplnost byla základním pravidlem pobytu a života na velkém náměstí. Příklady, které tady kolega uváděl, jsme nechali v prezentaci, takže jenom taková rekapitulace a zároveň velmi drobný exkurs do participace. Naše projektování se skládalo z nějaké analytické části, která probíhala v létě, potom z nějaké části přípravné, sbírali jsme data, korigovali jsme nějaké vstupy, konzultovali s památkovou péčí, a postupně k nám začaly chodit data právě v tom listopadu z participačního procesu. Hlavní témata byly teplo, zeleň, parkování a doprava. Tady vidíte, že už v tom průběhu toho listopadu k nám došly informace o tom, že většina lidí si přeje méně parkovacích míst, což je asi logické v rámci toho, aby náměstí zůstalo náměstím, a že skoro 80% na velké náměstí nejezdí autem vůbec. Samozřejmě obráceně, my všichni ve velkém náměstí, buď to na velkém náměstí a v jeho okolí bydlíme nebo žijeme, pracujeme, takže známe ten provoz velmi dobře, takže víme a jsme si plně vědomi, že to zbylé procento je naprosto nezbytné pro to, aby obsluha toho náměstí a toho celého prostoru zůstala plně funkční. A právě proto jsme dali i prostor kolegovi velmi obšírně popsat ty principy toho fungování na společném sdíleném prostoru, protože tady už vidíte návrh, který jsme připravili v rámci aktualizace, a v tom sdíleném prostoru jsme připravili hlavní principy. To znamená, tu komunikaci, kterou dneska znáte, tak je akcentovaná jako hlavní pěší koridor toho sdíleného prostoru. Vedle je pak dopravní koridor obousměrný a ještě se k tomu dostaneme samozřejmě potom dále v dopravní obsluze a vůbec v systému dopravy na velkém náměstí. To samé vlastně na té severní části, kdy máme jižní, omlouvám se, kdy máme to samé. Máme tam vlastně nějaké stromořadí a máme tam dopravní koridor pro pěší a dopravní koridor pro automobily. Ovšem, stále to chápejme, že celé to řešené území je opravdu sdíleným prostorem pro všechny druhy dopravy, tak aby pro nás fungovalo pro všechny najednou. Je to naprosto výjimečná situace a výjimečná příležitost. Čili v rámci toho principu sdíleného prostoru, když se na to náměstí podíváme, tak, jak už bylo řečeno, jedná se o celou plochu, toho náměstí, která by měla být nově vydlážděná. Měla by být vydlážděná od fasády k fasádě, zcela v jedné rovině a bezbariérově. Tím pádem bezbariérově. Paradoxně vlastně tímto způsobem jedná se o novotvar v historickém prostředí. Nejedná se o nějakou replikaci nějakého stavu, který zde byl, ale paradoxně se dostáváme vlastně k tomu, co zde existovalo vlastně po staletí, protože po staletí to náměstí bylo celé vydlážděné od fasády k fasádě, takže je to vlastně takový jakoby návrat k tomu původnímu, co zde vždycky existovalo, i když pojato vlastně novým jazykem, dá se říci. S tím, že chceme využít tam, kde se bude chodit v těch pěších koridorech, chceme využít novou dlažbu, všecko by měla být teda kamenná dlažba, řezaná dlažba, ne velkoformátová dlažba, jako z nějakých velkých formátů, ale z kostek.
Druhotně budou využity dlažby, které zde najdeme, možná pod tím asfaltem. Když budeme mít štěstí, tak v těch plochách asfaltových, které jsou dneska tady, tak možná, že tam budou nějaké zbytky těch dlažeb, které zde, z těch vrstev, které zde existovaly předtím. Jak nás archeologie poučila, tak víme, že od pradávných dob to náměstí se postupně navyšovalo, postupně se upravovalo, původně hatě, v gotice zde byla valonková dlažba, později z Kunětické hory se sem hodil čedič a bylo to vydlážděné vlastně čedičovou dlažbou. Její takové torza té čedičové dlažby můžete vidět tady na malém náměstí kolem té kašny, jak ta dlažba vypadala. A my předpokládáme, že nějaké zbytky by se mohly najít ještě i pod tím asfaltem a že bychom tu dlažbu opět druhotně použili. S tím, že samozřejmě se uvažuje ještě s dalším druhem výdlažby, ale to v rámci těch linií, které tady probíhají vlastně od východu k západu, by bylo potom řešeno potom ve větším detailu. Takže nyní, když se na to podíváme, tak kolem těch vlastně prvků, které jsou vlastně zde a zde, by mohla být vlastně umístěna, situována ta historická dlažba. Pojďme se nyní podívat na několik detailů, které tvoří ten architektonický návrh. Jednak je to vlastně v uvozovkách čárový kód parkování, my jsme to nazvali na schvál čárový kód, protože nám to vlastně připomíná takovou tu prostupnou strukturu. My jsme chtěli vytvořit strukturu, která bude prostupná, bude možné mezi ní procházet. Nechtěli jsme vytvářet dlouhé linie parkovacích stání, tak, aby vytvářely lineární bariéry, ale proto jsme vlastně zvolili tento takový perforovaný způsob, kde vlastně máme vždycky zeleň, strom a vlastně nízkou zeleň, potom máme parkovací stání, zase vlastně takovou skupinu zeleně, potom máme místo průchodu a tak se to opakuje vlastně. Tento princip je zopakován jak na té jižní straně, tak na té severní straně náměstí. A vlastně ty parkovací stání, které se zde tedy nachází, jsou jak klasická, tak i pro invalidy, bezbariérová. A ten princip je vlastně takový, že i když zde nebudou zrovna žádná zaparkovaná auta, tak je to plocha náměstí, pochozí plocha, součást veřejného prostoru bez jakékoliv bariéry. Mariánský sloup, ten zůstane neustále ústředním motivem celého náměstí a vlastně tady si můžeme ukázat takový princip, kde my kolem těch historických fragmentů, těch fragmentů minulosti, osazujeme plochu z té druhotně použité čedičové dlažby, to je vlastně nejstarší, kterou můžeme nalézt v tomto prostoru. Dále model studny, ten se na náměstí dnes už nachází, je vlastně z 19. století, ten bychom rádi restaurovali, repasovali, znovu osadili na plochu a umístili do něj funkční vodní prvek. Na druhé straně, takzvaná zase v uvozovkách staronová kašna, to je vlastně prvek na místě historické novorenesanční kašny. Protože vlastně my nejsme schopni udělat exaktní repliku tohoto objektu na ploše, protože k němu není dokonalá dokumentace, tak aby bylo možné vytvořit repliku, tak k tomu přistupujeme způsobem staronové kašny. Tedy na téma té historické vytvoříme nový jako návrh této kašny, který bude ještě předmětem dalšího zpracování a umístíme ho jako další z vertikálních prvků na této středové ose náměstí. No a mezi těmi dvěma hlavními vodními prvky, tou studnou a tou staronovou kašnou, je takzvaná lineární fontána, tak jsme si ji pojmenovali, protože tyto prvky tak jako spojuje takovou středovou osou. To jsou trysky, které jsou umístěné, no měly by to být trysky umístěné vlastně v úrovni dlažby, tak aby nebránili žádnému pohybu a jejich funkce byly by programovatelné, jejich funkce by byla jednak reprezentativní, ale vlastně i těch horkých letních měsících by mohli svlažovat to svoje okolí, vytvářet vlastně takovou vodní mlhu.
No a s tím se trošku pojí ještě další prvek, takový multifunkční sloupek, který zde navrhujeme a dále ho ještě potom rozpracujeme v exaktní dokumentaci. Ten by měl vymezovat, tak jako naznačovat ty základní hranice pohybu automobilové dopravy. Zároveň by v sobě měl mít integrovaný světelný nosič a zároveň vlastně obsahuje mlžiště, to znamená jako směrové trysky, které opět v těch teplejších, někdy až tropických vlastně letních teplotách by měly ochlazovat tu nejbližší plochu náměstí. Na tomto příčném řezu si můžeme ukázat, jak to na tom náměstí vlastně bude proporčně vypadat. Tam z té pravé strany podloubí, strana podloubí, ta obchodní část na levé straně, ta část, to je řez jezuitskou kolejí, takže vidíme vlastně celý profil náměstí, takže zprava prostor pro předzahrádky, zde vidíme pěší koridor v tomto místě, část pro zaparkovaná auta, tato linie, volný prostor náměstí, zrcadlově obrátíme, zase oboustěnná komunikace, tam je teda také oboustěnná komunikace, linie stromu se zaparkovanými auty a zde je opět volný prostor, vlastně dostatečně dimenzovaný chodník před jezuitskou kolejí a podle celé této fronty náměstí. Trošku specifickým detailem je okolí katedrály, kde vlastně v těchto místech, jak je vyznačeno, se nachází starý hřbitov, převzato ze starých map. Kolem byly ještě nějaké budovy, které zde byly. To se snažíme otisknout do plochy náměstí jiným charakterem dlažby. Hřbitov je vymezen vlastně těmi patníky, které ho obklopují. Jedná se o to, že archeologický výzkum ukázal, že pohřebiště je velice mělce pod současnou dlažbou. Není možné zde udělat vlastně těžké souvrství pro pojíždění vlastně větších, těžších automobilů, jinak celá plocha náměstí by měla být pojížděna těžkou technikou, s výjimkou teda tohoto prostoru kolem katedrály, který by měl být jenom pouze pro pěší, čili průjezd v rámci sdílené zóny k na Pivovarské náměstí do Rokytanského ulice směrem nahoru. Detail Svatojanského náměstí, opět v rámci sdílené zóny, vytváření takových určitých bariér. Dneska, když jedete z náměstí, tak to pustíte z kopce dolů a jedete prostě až ke Grandu. My chceme vlastně tomu zabránit a vytvořit zde určitou takovou klidovou zónu, která vlastně s centrálním stromem umožní vlastně vytvoření prostoru zase pro doplnění třeba před cukrárnou, před zahrádka, před vinotékou, před hospodou. Vlastně to město v této části, v tomto takovém komorním prostoru prostě opět zabydlet. S tím, že doprava bude sklidněna a bude procházet vlastně kolem toho stromu dozadu dolů. Součástí našeho projektu byla i taková rozvaha na téma infrastruktura. Jak vidíte, tak sítí na prostoru velkého náměstí a přilehlých uličkách je opravdu velké množství. To, čeho jsme dneska svědky, že každý rok se opravuje jedna ulička, druhá ulička, třetí, že ty různí provajdři, ČES, Veolia, nedělají ty věci synchronně, je trošku možná i důsledek toho zablokování dočasného procesu velkého náměstí. Nyní opravdu přemýšlíme a jednoznačně chceme, aby součástí opravy našeho řešného prostoru byla kompletní doobnova nebo obnova a rekonstrukce všech typů infrastruktury, případně její doplnění, viz například hradecké teplo, slaboproudí vedení, napojení internetových providerů a podobně. Je to zcela zásadní část naší práce, protože jsme museli ty věci předpřipravit, upozornit na nějaké problémy, něco se ještě podařilo zkoordinovat, něco méně. Každopádně součástí budoucího projektu je kompletní výměna infrastruktury. Další obrázek už ukazuje, že tuto infrastrukturu doplňujeme ještě o další věci. V rámci nových poznatků a nových vstupů
pracujeme úplně jinak s dešťovou vodou. Dešťovou vodu zachytáváme do retenčních nádrží, které máme umístěny v prostoru náměstí, stejně tak jako dešťovou vodu z plochy střech, které jsou směrem do náměstí. Tuto vodu pak používáme na zavlažování alejí a nových vysazených stromů a zároveň umožníme v momentě přebytku té vody v retenčních nádržích přepad směrem do Labe. Obráceně, v letních měsících, kdy ta voda chybí, my si tu vodu opět z Labe půjčíme, dáme do retenčních nádrží a opět zavlažujeme stejným způsobem. Tenhle ten princip řešení a zacházení s dešťovou vodou jsme již aplikovali a otestovali na jiném náměstí tady v Čechách. Je to věc řešitelná. Zároveň doporučujeme potom pokračovat s podobným principem směrem do uliček v rezervaci, případně napojit i Žižkovy sady a připravované akce na severní terase. Takže co se týče výběru zeleně, tak po konzultaci s odborníky jsme dospěli k názoru, že nejvhodnější druh je javor babika, nebo druh stromu na náměstí je javor babika. Jelikož je to strom vlastně původní a je velice odolný, odolává dobře suchu i teplu, ale také mu nevadí vlastně zadláždění a zasolování. I přesto, že vlastně je javor babika odolný, tak bychom mu rádi vlastně poskytli ideální podmínky pro jeho růst a tvorbu kořenového systému, jak v prvotní fázi, tak i vlastně v celé délce jeho života. Proto bychom rádi aplikovali vlastně do půdy zakořeňovací buňky, které vlastně umožní, aby kořeny nebo půda nebyla zahutněná a byla provzdušněná a prostě byla kvalitní, měl kvalitní podmínky pro další vlastně růst. Dále jsme vytvořili takový modulový systém variabilního řešení ostrůvku pod stromy, kde vlastně buď by byly ostrůvky pouze osázeny, nebo byly doplněny o mobiliář, městský mobiliář. Ostrůvky nebo záhony pod stromy by měly být osázeny trvalkovými záhony, a tyto záhony by byly doplněny o různé traviny a o vlastně cibuloviny. Rostliny by byly vybírány tak, že vlastně v severní části by byly druhy světlomilné a v jižní části by byly druhy stinné až polostinné, tak aby vlastně po celý rok nejlépe záhony byly kvetoucí a byly pestré a atraktivní v daném prostoru. Vlastně tady máme nějaké příklady trvalek a vlastně víme, že i v této době rostou například čemeřice, což je v zimním období. Rádi bychom také navrátili zelenou linku MHD do vlastně centra, historického centra, která by propojovala hlavní uzly MHD, jako je uzel Grant, potom magistrát města a dále zastávku na Flošně, kde je vlastně velké odstavné parkoviště. Zelená linka by měla nebo mohla mít futuristickou atraktivní podobu, nebo ten elektrobus by mohl být vlastně zajímavý a mohl by být třeba příklad pro nějakou soutěž. Ale zároveň by měla vyhovovat i pro imobilní a měla by řešit vlastně, nebo dokázat odvést i mobilní i v místě, kde není zvýšený vlastně zvýšená plocha, protože bychom chtěli zachovat v rámci velkého náměstí plochu jednolitou nebo bezbariérovou. Současné dopravní schéma, takže vlastně nájezd nebo vjezd do historického centra ulicí Mickou, potom průjezdnost, obslužnost současného parkoviště a výjezd ulicí v Kopečku.
V návrhu počítáme s obousměrným provozem v Mýtské ulici, s obousměrným provozem jak po jižní straně náměstí, tak pro severní straně náměstí a s dalším možným přepadem ulicí v Kopečku a za zachování odbočení vpravo opuštění historického jádra města. To považujeme za reálné, za aplikování principu sdílené zóny do prostoru historického jádra a za částečné regulace vjezdu automobilů do prostoru historického jádra. Současný stav parkování na ploše náměstí, 232 parkovacích stání na ploše náměstí, další parkovací stání na ploše náměstí v ulici na Kropačce, na náměstí Jana Pavla II., v ulici Karla Tomana, ale i na Svatojanském náměstí. V návrhu bychom chtěli redistribuovat parkovací stání takovým způsobem, abychom na ploše náměstí ponechali 65 parkovacích stání. To je opět víc, než bylo tehdy zadání v té architektonické soutěži v roce 2009. A my toto číslo považujeme z architektonického a z urbanistického úhlu pohledu za maximální, proto abychom právě vytvářeli kvalitní veřejný prostor, abychom vytvářeli místo setkávání a aby ty krásné a honosné stavby, které lemují vlastně ten volný prostor, mohly krásně na té ploše vyniknout. Naopak chtěli bychom posílit parkování v ulici Komenského přeměnou podélného parkovacího stání na kolmé parkovací stání a celkovou úpravou toho uličního parteru bychom chtěli navýšit parkování o plus 90 parkovacích stání. Dále může být diskuze o parkovacím zakladači v Tomkově ulici s drobným navýšením té parkovací kapacity v rámci historického jádra nebo v nejbližší blízkosti historického jádra vlastně úprava, povrchová úprava ulice Víta Nejedlého a Hradební ulice. Naším cílem je rozumná distribuce parkovacích stání v rámci historického jádra, nikoli vytváření nových parkovacích kapacit. Tento diagram je poměrně zajímavý, ukazuje nám vývoj parkování v čase v prostoru centra města. V roce 2006-2007 270 parkovacích stání na ploše Velkého náměstí, 130 parkovacích stání v okolí Velkého náměstí, jsme na 400 parkovacích stání v centru. V roce 2008 byl otevřen parkovací dům v regiocentru, plus 500 parkovacích stání, celkem 900 parkovacích stání v rámci historického jádra. V roce 2019 byl otevřen parkovací dům Jana Gajera s cílem odlehčit parkování v historickém jádru města. 1200 parkovacích stání. A nyní v roce 2024 v architektonickém návrhu, v tomto konceptu, navrhujeme distribuovat parkovací stání takovým způsobem, abychom uvolnili parkování na ploše náměstí, abychom zde měli ten veřejný prostor, tu volnou plochu setkávání a ponechali zde 65 parkovacích stání. Další parkovací kapacity uvažujeme zachovat, nechceme je redukovat a chtěli bychom pro volné parkovací kapacity v parkovacím domě Jana Gajera, 110 parkovacích jednotek, vytvořit speciální režim pro rezidenty, abonenty a návštěvy a tento režim by měl přímou vazbu vlastně na plochu náměstí i na provozovny, na služby, aby vlastně zde byla přímá provazba. Stejným způsobem bychom chtěli aplikovat, tento princip bychom chtěli aplikovat i v ulici Komenského, zase na jižní straně historického jádra, kde uvažujeme navýšení o 90 parkovacích stání. No a jsme vlastně na tom čísle, které vlastně stále chceme zachovat, těch 1200 parkovacích stání, protože touto úvahou pokrýváme vlastně to, co redistribuujeme z plochy Velkého náměstí. Samozřejmě za úvahu a někdy do většího výhledu zde máme možnost poměrně jednoduché a i řekněme laciné vlastně úpravy, povrchové úpravy ulice Víta Nejedlého a vytvoření plus 120 parkovacích stání v těsné blízkosti historického jádra. Dále můžeme vzít v úvahu určité parkovací zakladače, parkovací domy v docházkové vzdálenosti historického jádra u zimního stadionu za magistrátem. To je výhled.
Takže v rámci prověřování parkovacích kapacit, jak stávajících, tak vlastně navrhovaných, jsme řešili i docházkové vzdálenosti vlastně k blízkým ulicím a možnostem okolo historického jádra. A na tomto diagramu je vlastně pěkně vidět vlastně kontext velikosti Velkého náměstí s obchodní zónou Březhrad, kde vlastně z parkoviště jsou někdy i delší vzdálenosti do obchodních domů, než například z ulici Komenského na Velké náměstí. Na dalším diagramu je znázorněný obchodní dům nebo obchodní centrum Futurum, kde sice zaparkujeme uvnitř obchodního domu, ale i tak vlastně vzdálenosti uvnitř jsou větší než zmiňované například z ulice Komenského nebo i z jiných částí přilehlých. Tento stavební záměr by měl mít několik etap. Tu celkovou dobu realizace uvažujeme zhruba 2 roky. První etapa ulice v Kopečku, Svatojánské náměstí, druhá etapa Rokytanského ulice, třetí etapa okolí katedrály náměstí Jana Pavla II., čtvrtá etapa celá ta jižní strana náměstí a konečně finální pátá etapa severní strana náměstí u Podloubí. To, co jsme tady již zmínili, byla ulice Komenského. Původně to byl takový doplněk k řešení Velkého náměstí, ale postupem času, jak to probíráme, konzultujeme a prezentujeme, tak docházíme k závěru, že ulice Komenského by měla být součástí Velkého náměstí, možná by měla být i takovým předvojem, protože úpravou ulice Komenského připravíme parkovací kapacity a zkvalitnění prostoru právě pro dobu trvání rekonstrukce na Velkém náměstí. Ke všem těm dalším technickým aktivitám už se začínají rojit další možnosti, jak pomoct životu na Velkém náměstí a budeme prosit všechny hradečáky, aby v rámci rekonstrukce podpořili ten život na Velkém náměstí. Takže to je taková další etapa římská jedna. Každopádně postupně tam vážou i další záležitosti v rámci toho, co jste teď zažili, nebo mnozí z vás v rámci rekonstrukce semafory v Místské ulici. Není to ideální řešení pro obousměrný provoz, který uvažujeme, ale chtěli bychom, aby postupně se zvážila právě třeba ta okružní křižovatka, která obslouží všech 5 ramen a umožní lepší provoz, právě dvousměrný. A zároveň tedy i úprava uzlu Grant, který je v současné době opět jenom dopravní částí. A jak již všichni víte, pěšák tam má velký problém v kombinaci právě s provozem těch aut. To jsou takové doplňkové etapy. A zároveň jsme si troufli na takovou přehlednou záležitost širší vize. Tady vidíte, jaký dopad. Ono to je totiž s urbanismem takové, že vy hodíte do rybníčku kamínek, a ta voda se vám postupně rozlévá po prostoru celého města. Ten přesah rekonstrukce Velkého náměstí směrem minimálně do ulice Komenského a minimálně potom na další část okruhu, ta je asi jasná. To znamená, tady máme stavby, které by časem měly v Hradci Králové vzniknout a jako celek dávají smysl. Berte to prosím vás jenom jako takový úvahový výkop, kam bychom mohli v rámci rekonstrukce Velkého náměstí a postupných kroků v dalších etapách v rámci parku severních teras dospět. Je to takový motivační obrázek. A tady si dovolíme už na obrázkách vysvětlit právě ten princip. Opět se bavíme o sdíleném prostoru a opět je tady ten moment, že všichni mají stejné právo užívání prostoru. Chodci, cyklisti, automobily. V Čechách je to trošičku jinak, ta legislativa, než na západě. Tady prostě víme, že budeme muset se to trošku učit, proto i ten chodec musí dávat pozor na auto, na cyklistu, cyklista na chodce, na auto a všichni takhle společně nějakým způsobem koexistovat. My jsme použili jak ty stromy, které vlastně posilujeme dvouřadou alejí právě proto, aby ten pobytový prostor té sdílené zóny primárně pro chodce byl daleko příjemnější pro ty zahrádky, které tam potom máte v detailu, máme je v jednotném designu a měly by být součástí dodávky toho Velkého náměstí, aby tam ten pohyb byl naprosto přirozený a ta zahrádka byla součástí tohohle toho pěšího korza. Zároveň jak ty stromy,
tak ty auta používáme jako takovou grafickou zkratku, takovou výtvarnou část, která právě při těchto pohledech z bílé věže bude tvořit nějaký systém. Obráceně tady vidíte nájezd do náměstí a panorama. Panorama Hradce Králové, Bílá věž, kostel svatého Ducha, radnice, to je prostě unikátní záležitost, která nemá příliš obdoby a všechny moje návštěvy, které jsme tady měli, a kolegové určitě potvrdí, jak z Čech, tak ze zahraničí, říkají, že to je prostě něco neuvěřitelného a že jenom škoda prostě toho prostoru, který vlastně brání kvalitnímu věznění této úžasné panoramatické záležitosti. Pro náš návrh to bylo velmi důležité, protože my jsme celou dobu vlastně od nájezdu hlídali, aby to panorama bylo vidět a otvíralo se vám jak při příjezdu automobilem, tak příchodu pěšky, tak při jízdě na kole. Zde je daleko lépe vidět právě ten prostor, ten koridor, který vlastně vůči současné době rozšiřujeme o 6 metrů. To znamená, plocha pro zahrádky víceméně zůstává, malinko se rozšiřuje a ještě k tomu přibývá dalších 6 metrů právě toho pěšího koridoru. Říkám pěšího, ale furt se bavíme o sdílené zóně. A tady ten obrázek další právě ukazuje, že na to panorama, abychom neustále viděli, jsme všechny ty věci uklidili ke straně, to znamená jak prvky mobiliáře, kde musíme říct, že toto berte furt jako koncept studie, který bude mít další vstupy, bude mít nějaké projednání, nějaké úpravy a ten všechen druh mobiliáře bude ještě řešen. Takže my jsme ale použili pro ty vizualizace, řekněme, nějaký typový díl, takový informativní, abychom vůbec dokázali vysvětlit, jakým způsobem k náměstí přistupujeme. Takže co se týče vlastně dlažby, tak jak bylo řečeno, je dlažba řezaná, tak aby byla pohodlná, ale zároveň je řešená barevně vlastně neutrálně, bez jakýchkoliv výrazných ornamentů nebo struktur, tak aby vlastně jsme nechali vyniknout okolní významné historické budovy na náměstí, kterých je na náměstí opravdu hodně. Dále bych chtěla zmínit vlastně na této vizualizaci umístění osvětlení, kde jsme umístili vyšší stožáry po stranách centrální části náměstí, tak aby právě nestínili nebo nevadili siluetě města. Tyto vyšší stožáry jsou doplněny o nižší sloupky, jak bylo řečeno, multifunkční, které by měly zároveň fungovat jako rozpračovače nebo zvlhčovače vzduchu, ale také by mohly fungovat jako přípojné body při konání různých kulturních akcí. Ještě tu zmíním vlastně, jestli vidět tady, tu lineární kašnu, která byla zmiňovaná v půdorysech nebo v situacích. V rámci severní pěší promenády jsou vlastně navrženy jednotné zastřešení před zahrádek, které bychom rádi řešili v jednoduchém organickém tvaru, tak aby vlastně nekonkurovali oblým tvarům podloubí. A voda dešťová z těchto střech bude svedena centrální stojnou do retenčních nádrží a bude používána v rámci modrozelené infrastruktury. Zde nějaký náznak vlastně mobiliáře, který bude v celé ploše náměstí a jeho okolí jednotný, řešený moderně a nadčasově vlastně z kvalitních materiálů, tak aby dlouho vydržel. A ještě si můžeme vlastně podívat jak na tu atmosféru, kde vlastně na té severní promenádě bude ta dvouřadá alej, která vytváří příjemný stín a příjemný vlastně prostor pro to setkávání a komunikaci. Na ploše náměstí v běžný den budou lidé procházet přes náměstí z těch dopravních uzlů, jako je vlastně uzel Grant nebo Fortna nebo Zemšimkových sadů, ale samozřejmě by tato plocha měla hlavně sloužit k tomu, aby se zde konaly různé kulturní akce, které vlastně by měly být v průběhu celého roku. A již máme nějaký seznam, který vlastně bude doplněn a ta plocha by měla být co nejvíce využívána. Vlastně návrhem vyčištěním té středové části se i otvírá vlastně průhled již z vlastně ze
příchodu ze svatojánského náměstí. A tady je taková ideová vlastně vizualizace, jak by mohlo vypadat svatojánské náměstí s centrálním stromem, který by mohly být například lípou. A pod stromem by byla lavička, kde by se mohlo sedět. A vlastně, jak bylo řečeno, tou šikanou by se mohlo jezdit okolo stromu a po stranách náměstí by byly předzahrádky. Tady to je pohled na komorní náměstí Jana Pavla II. S umístěním bysty Jana Pavla II. Jako na památku jeho návštěvy v roce 1997. A potom vlastně můžu změnit ještě sloupky okolo původního hřbitova, které by zabraňovaly vjezdu automobilu. Na této vizualizaci je takový náhled na to, jak by mohla vypadat vlastně ulice Komenského po změně jejího profilu. Vlastně komunikace by se dala zúžit, jelikož v dnešní době je širší, než je potřeba. Pak by vznikly vlastně, vznikla na jižní straně kolmá stání a po obou stranách by mohly vzniknout dvě linie stromů, které zde byly původně. Zároveň by vznikly na ulici Komenského, nebo by byly vytvořeny tři nebo i možná více, to je jenom zatím taková idea, vlastně místa pro přecházení a tím by se i ulice z Komenského mohla sklidnit. Já se omlouvám, vstoupím do toho jenom architektu, blížíme se ke konci limitu pro prezentace. Jestli můžeme... To je jenom poslední super. Ještě náhled vlastně z parteru na ulici Komenského. A to je všechno. Já bych chtěl ještě poprosit produkci o puštění videa.
Ještě jednou moc krát děkuji architektům za odborný, ale srozumitelný výklad. A teďkon přichází chvíle, kdy samozřejmě bychom chtěli dát slovo i vám. Já bych chtěl poprosit kolegyně z magistrátu, dám mi mikrofon. Já vás jenom poprosím, pravidla té diskuze, je to úplně jednoduché, když budete chtít se zeptat kohokoliv, ať už na straně magistrátu, nebo dámy a pánů architektů, nebo pana inženýra Novotného, tak se prosím jenom přihlašte, kolegyně, která každá je na jedné straně, vám samozřejmě dá mikrofon, prosím, položte jednu otázku. Připomínám i těm, kteří sledují na streamu tento program, že můžou prostřednictvím slajda, tady je QR kód, otázky také pokládat. Já už jsem tam, že tam viděl, že už tam jsou nějaké tři, takže samozřejmě pak vám dáme prostor. Tak já bohužel, vzhledem k tomu, že mi svítí dost do očí, tak teďko úplně nevidím, kdo se hlásí nebo nehlásí. Dám asi, tak začneme napravo, jestli můžem, tak dáma, která už se... Prosím vás, já bych se chtěla zeptat. Dobrý den, můžu poprosit o jméno? Já se jmenuji Kotlovská, jsem rodačka, hradecká a patriotka. Chtěla jsem se zeptat, před XY lety, možná 10, tady byla studie na to, že se udělá podzemní parkoviště pod náměstím, s tím, že by tam bylo dostatečné množství míst. Další věc jsem se chtěla zeptat tady pana Chmeláře, když, Chmelíka. To dobře, Chmelíka, když teda bude pojízdné celé náměstí, budou tam i chodit lidi. Já jsem trošku nepochopila, s jakou dlažbou počítá. Říkal jste o tom, že to nebudou velkoplošné desky, ale že to budou kostky a že budou řezané. Mně to trošku nedává smysl, tak. Protože kostky pojízdné nemůžou být řezané. Já vás zastavu. Dobře, děkuji moc. Máme dva dotazy, tak možná začneme tady nalevo. Otázka na podzemní parkoviště, podzemní garáže. Paní primátorka. To se týká projektu podzemních garáží, tak ten projekt byl zamítnut už v době minulého předchozího zastupitelstva města. My jako naše stávající koalice nemá toto ve svém programu, není to žádný z bodů našeho programu, který máme v rámci městské koalice a logicky to nebylo ani v zadání, proto ten projekt tam nenajdete. Tak moc krát díky za odpověď. Pan architekt Chmelík, otázka na dlažbu. Prosím, jo, mám mikrofon. Jsou různé druhy dlažby. Kostka může být řezaná nebo štípaná. Štípaná, tak jak ji známe, to jsou ty kočičí hlavy. Řezaná, ta je hladká, ale může mít štípaný kraj. To znamená, my můžeme dosáhnout relativně veselé dlažby, ale její povrch je řezaný, hrubý, ale pro chůzi v podpatcích jízdu velmi pohodlný. Původní studie uvažovala, že bychom měli vlastně tu řezanou dlažbu jenom v prostoru náměstí a ta vlastní komunikace by byla ty původní kočičí hlavy, jak je dneska známe. Ale v současné době chceme, aby ten koberec byl opravdu v celém prostoru. To znamená, počítáme s tím, že dáváme tu dlažbu všude. A sjížděná nebo pojížděná bez problému je, protože záleží na tom, jakou tložku a jaký způsob ukotvení ty dlažby dáte. Takže počítáme s tím, že bude pojížděná těžkými vozidly v celém ploše náměstí mimo ten hřbitov kolem kostela. Právě proto, aby se tam dali pořádat akce, aby byla zajištěná požární bezpečnost a podobně. Tak moc krát díky. Já se... tak a už poslední dotaz 8 centimetrů a víc. Tak, 8 centimetrů. Moc krát díky. Já bych ještě chtěl dát slovo panu náměstku Řádkovi, který chtěl doplnit něco k tomu parkovišti. Já bych rád doplnil z toho celkového pohledu. Pokud město by mělo systémově řešit parkování z veřejných peněz, tak jsme přesvědčeni, máme na to data, že parkovací potřeby by měly být preferované v jiných částech města, které mají objektivně větší potřebu parkovacích míst, než je právě historické centrum. Tady vám byla ukázána data, která objektivizují tu skutečnost. To znamená, že pokud my jsme tady od toho, že jsme si půjčili peníze, respektive hospodaříme s penězi vás jako spoluobčanů, tak bychom ty veřejné prostředky rádi investovali efektivnějším způsobem než do místa, kde parkování je objektivně dostatek. Moc krát díky. Poprosím kolegyni na levé, z mé strany, tedy na levé straně sálu, jestli se někdo hlásí o slovo. Tak, tamhle dotaz. Dobrý večer, já se jmenuji Roman Grim. Chci se vás zeptat, povrchy chodníků v Podloubí. Podloubí je součástí veřejného prostoru.
uvažujete s opravou podloubí? Moc krát děkujeme za dotaz, tak asi znovu odpověď na... Prosím, krátce s opravou podloubí neuvažujeme v této studii. Tak, dobře, děkujeme. Znovu bych chtěl dát prostor na druhé straně sálu, jestli se někdo hlásí, ať si to můžeme prostřídat. Děkuju, dobrý večer, děkujeme za tu prezentaci. Bylo vidět, že jste určitě nešli po povrchu, že to bylo do hloubky. Takže děkuju za to, ta koncepce respektování toho trojúhelníkového uspořádání mě udělalo osobně radost. I to, že byla definitivně opuštěna idea rozrubání historického návrší, což by popřelo jakoukoliv snahu o návrat k něčemu lidskému. K tomu parkování přeci jenom jeden doplňující dotaz. Jestli jste prověřovali aspoň nějak teoreticky, když vím, že armáda se zatím toho objektu nechce vzdát, ale aspoň z části využít pro parkování plochu Žižkových kasáren. No, vím, že tam byl problém napojení na ten kruhák a vjezd a výjezd pouze jednou bránou v podstatě, ale přeci jenom aspoň třeba jako přechodný parkoviště by to mohlo posloužit. A pak ještě, jak se tady předřečnice ptala na tu dlažbu, já jsem tam taky trošku zaznamenal mírný rozpor. Jednak ta prezentace i principy té sdílené zóny upřednostňovaly jeden typ dlažby v jedné rovině, ale pak pan architekt vlastně mluvil o tom, že část jak té povrchově odkryté dnes dlažby těch kočičích hlav i případné, co se najde pod asfaltem, bude druhotně využit. Ale jako kde, jestli na tom svatojánském náměstí, ono je poměrně dost. Já osobně třeba, kdybych měl hlasovat sám za sebe, tak bych se přiklonil k jejich zachování v těch jízdních pruzích, protože přeci jenom ta původní dlažba prostě evokuje kontakt s tou historií. Tohle na mě působilo, byť věřím, že to bude kamenná dlažba, jako prostě taková monolitická, betonová, zámková dlažba, jako která mě úplně jako nekoresponduje s historickým charakterem toho náměstí. Tak jestli byť v jedné rovině byste se třeba ještě mohli vrátit k filozofii využití té původní dlažby. Moc krát díky. Začněme tedy dlažbou. Jestli můžu poprosit možná pana architekta Krejčíka. Vlastně ta původně použitá dlažba... Přesně kvůli tomu jejímu vlastně historickému charakteru, tak by měla být použita v těch částech, které právě mají největší vztah k té historii, kolem Morového sloupu, kolem té historické studny. To je třeba ta Čedičová oceková, nebo v některých pudorysných stopách domů, které byly vlastně v nejbližším okolí toho historického hřbitova. Potom vlastně je zde nějaká lineární historická dlažba, která je dnes jako pojezdová, tak tu bychom rádi právě zase, jste bychom udělali takovou mozaiku kolem toho historického hřbitova, kolem katedrály. Takže my vlastně ty historické fragmenty používáme kolem historických prvků a právě v těch nových částech uvažujeme právě s tou moderní dlažbou, protože zase je potřeba... nebo rádi bychom jako vyzdvihli, že je to novotvar, je to prostě nový návrh a tak jsme to prezentovali i na Národním památkovém ústavu a tak to prostě bylo i přijato a tuto cestu prostě směřujeme takhle. Ale tu historii bychom rádi vypíchli, tu historickou dlažbu v těch historických místech, kde to považujeme za nejdůležitější. No, děkuju, jenom si myslím, že ty stávající dlažby je tolik, že na tyhle fragmenty bude jenom zlomek použit, ale co s tím zbytkem? Jak se to jednou pustí do nějakých lapidárií a skladů technických služeb, už se to nikdy nedohledá pro nějaký budoucí použití. Nechme odpovědět. Pardon, jestli můžu. Co se týká novotvaru a nové dlažby, jako referenci bych třeba uvedl teďko spodní část Václavského náměstí, které je jako nově opravené, kde vlastně jsou ty struktury těch dlažeb docela jako dobře vidět. Jako dá se to aplikovat třeba jako na části, neříkám, že se to všechno jako musí převzít a jako kopírovat, to určitě ne. U té sdílené zóny je trošku, já tomu rozumím, co máte na mysli s tou druhotně použitou, s těma kočičákama, co tam jsou vlastně už jako pěkně omletý. Určitě ta dlažba, budeme hledat pro ní jako využití. Trošku máme problém s tím, že sdílená zóna jako taková nám vytváří vlastně nový prostor,
kde vlastně ta doprava, pěší, cyklisté, všichni, kdo se tam pohybují, jsou jaksi na jedné úrovni a v podstatě, když tam jedete autem, tak byste jako měli mít takový pocit, že tam skoro ani nepatříte, jo? Že ta dlažba tak, jak jste měl třeba na mysli, že by, dalo by se to tak třeba udělat, ale najednou vymezuje dopravní koridor a trošku to potom už zase jako rozbíjí vlastně tu myšlenku toho sdíleného prostoru. Je to téma samozřejmě ještě k dalšímu rozpracování. Berte to, že jsme v konceptu studie, že to není jako finální návrh a tady už jsme opravdu jako ve velkém detailu v tomhletom případě. Pan Chmelík, chci něco dodat a potom jenom prosím velmi stručně. Zde. My jsme v rámci té struktury uvažovali o kombinaci a míchání různých typů dlažeb i barvy. Berte prosím ty vizualizace jako námět, jako popis, jako ilustraci. Ta snaha o maximální využití těch stávajících kočičáků v rámci ty plochy bude. Oni některé jsou vlastně rovné a dají se použít do struktury té stávající řezané. Takže ta kombinace tam bude, my o ní uvažujeme a ta snaha o maximální využití stávajícího materiálu na velkém náměstí rozhodně je. Tak moc krát díky. Děkuji. Předám vám slovo tady na této straně pódia, prosím. Už to řekl pan architekt, ale důležité je si uvědomit, že my prezentujeme tuto fázi ve formě konceptu studie. Nejedná se o projektovou dokumentaci, nejedná se ani o čistopis studie, jedná se o koncept a právě v tomto momentu, v této fázi se snažíme maximálně možným způsobem komunikovat s veřejností, abychom kromě těch odborných předpokladů, kromě odborných návrhů, také do toho návrhu celkového zahrnuli i vás, naše spoluobčany, kteří by rozhodně měli k tomu co říct a my chceme, aby tento finále bylo opravdu konsenzem z hlediska maximální odbornosti, ale i názorů vašich. To znamená, že tyto podněty budou zaznamenány a budou v tom dalším procesu. Čistopis teprve bude dokončen a teprve na základě toho čistopisu následně bude zadána projektová dokumentace a paní primátorka ještě něco ráda dodá k Žižkovým kasárnám. Ano, Žižková kasárna jsou tématem, které je jedním z klíčových témat připravovaného memoranda s ministerstvem obrany. Nicméně, když vidím rychlost reakcí ministerstva obrany, tak vím, že to není nějaké řešení krátkodobé, možná ani střednědobé. Čili je to téma, které my neustále kujeme a řešíme. Rozhodně jsme ji neopustili, protože si uvědomujeme bez ohledu na parkování, že kasárna si do centra měst nepatří, což ukazují i vlastně zkušenosti ze světa nedalekého. Takže z mého úhlu pohledu my se budeme snažit, aby toto řešení mělo nějakého šťastného konce pro město a proto také 13. nebo 14. března jdeme na další jednání na ministerstvo obrany, kde Žižkova kasárna budou jedním z klíčových témat. Moc krát děkuji. Já bych teď chtěl dát prostor těm, kteří nás sledují online. Jedna z otázek, která padla, bude v čím dál teplejších letních měsících prostor náměstí obyvatelný? Z vizualizací to vypadá, že kromě pár stromů jej stále nic nebude ochlazovat. Tak to je asi taky dotaz na architekty. Takže jenom v rychlosti k té modrozelené infrastruktuře. Za A jsme přidali poměrně hodně vodních prvků, což byly ty lineární kašny, jako nové kašny. Všechny kašny, jak ta původní replika, no, novorezenční kašny nebo model té kašny, kterou dneska znáte, budou funkční. Ale zároveň tady padla věc, která asi malinko možná nebyla úplně pochopená. I ty všechny patníky mají multifunkci právě v rozprašování vody. To znamená, my se snažíme v letních měsících, kdy ta voda není, ji přisávat právě z toho labe do retenčních nádrží a používat ji na ochlazování povrchu toho náměstí. Takže nejenom v těchto částech, to znamená kašny, rozprašovací patníky, ale i části právě zavlažování těch stromů a zavlažování těch zelených ploch, vznikne prostor právě pro výrazné ochlazení toho prostoru. Tak pan náměstek chtěl reagovat na modrozelenou infrastrukturu. No, u tohoto tématu si musíme uvědomit, že české právní prostředí z hlediska památkové zóny je extrémně konzervativní. Přesto se nám podařilo, řekl bych, velmi účinně posunout ten projekt směrem k zelenějším matkovým ústavem, ale i orgánem státní správy v rámci památkové péče. To, co je ještě důležité říct, tak nám trošku
současná doba a současné poznání pomáhá v tom, že umíme reagovat právě na obtížná území, která jsou zadlážděná formou prokořenujících systémů, které jsou systémovým opatřením, které umožní existenci stromů i v takto exponovaných územích. Zároveň se domnívám, že bychom měli tyto systémy na náměstí rozšířit v podstatě možná i do budoucna, protože pakliže by se realizovalo náměstí v této podobě a například klimatická změna, která má ve městech velké projevy, zároveň by se ukázala, že ta potřeba stromu ještě větší, tak bychom měli mít platformu pro jejich doplnění, protože pakliže by tomu tak nebylo, tak náklady potom na jeden strom v případě dokončeného povrchu byly velmi vysoké. To znamená, že pod tím povrchem by měly být připravené systémy případně na budoucí další obohacení zelení. Tak ještě položím jeden dotaz z onlineu, potom dám prostor na vhledišti. Já nevím, jestli to bude na tuto stranu nebo na druhou stranu pódia. Jakým způsobem zajistíte, aby postup rekonstrukcí na etapy neskončil jako rekonstrukce Benešovy třídy, která jde také na etapy? Chcete reagovat vy? To srovnání není asi úplně na místě. To, co je podobné, je pouze ta délka, věkem, jak to dlouho to je zaseklé. Paní primátorka říkala, že jsme u vedení města poměrně krátkou dobu. Myslím si, že se nám za tu dobu daří rozmutávat a akcelerovat ty nejzaseklejší, nejproblematičnější projekty. Ten velký rozdíl je o tom, že velké náměstí je dominantně ve vlastnictví města. Samozřejmě má to překryvy i s dalšími ostatními našimi spoluobčany, ale ten dominantní prostor je ve vlastnictví města. Naopak Benešova třída a ty, řekněme, nadzemní konstrukce a to specifické aranžma Benešovy třídy, do toho jsou zahrnuti dneska vlastně stovky a tisíce vlastníků, majitelů bytových jednotek a SVJček. Bohužel legislativa, která v tomto rozhodně není přátelská, tak vyžaduje, aby pro vlastní realizaci v tom jaksi plném rozsahu rekonstrukce Benešovy třídy, tak to vyžaduje 100% souhlasu vlastníků. Dovedete si představit, jak asi obtížný úkol je sehnat tisíce souhlasů. Oproti tomu velké náměstí má toho vlastníka především jednoho dominantního, a to je město. A zároveň město jako ten hlavní investor, nebo ten jediný investor, chce maximálně otevřeně a férově komunikovat se všemi našimi partnery, tak abychom dosáhli společného úspěchu. Myslím si, že velké náměstí má v tomto ohledu jednodušší pozici než Benešova třída. Mockrát díky. Tak, tak teď už konečně tak, publiku dávám prostor, tam je mikrofon, prosím. Mě. Já mám několik poznámek. Nejdřív budu reagovat na pana náměstka Řádka ohledně toho podzemního stání, které je a priori vyřazeno z té debaty. Já bych chtěl jenom podotknout, že podzemní parkování je samofinancovatelné, to znamená, tam by vznikl obrovský prostor, který má obrovskou velkou hodnotu a je tam možnost, určitě tam je návratnost, neříkám kolik let, ale je tam návratnost. A vyřešilo by v podstatě všechno, co dneska řešeno, touhle studií není. Základem je to, že když se podíváte na tu studii, tak jak je dnes navrhována, tak já si myslím, že nejsou spokojeni ani ti, co ty auta tam nechtějí na náměstí, ani obyvatelé, kteří zjistí náměstí, kteří ta kapacita tam je naprosto nevyhovující. Všichni, kdo nechcete auta, tak si můžete všimnout toho, že ty auta se přesunuly, to parkoviště de facto k podloubí a podloubí tato část, to je vlastně těžištěm náměstí, je to linka, kde chodí nejvíce lidí a vždycky to tak bylo. A bohužel auta se tam přesunula a vznikla nám uprostřed jakási vykolíkovaná zóna s čurajícími ohradníky, který vlastně určuje těm lidem, že mají korzovat uprostřed náměstí. Tak to není. Prostě je to tak, že ty lidé chodí u toho podloubí a to podzemní parkování by řešilo úplně všechno, protože tam by těch aut mohlo být ještě míň, nemuseli by tam být v těchto částech a všichni byli spokojení a vyřešilo by to i kapacitně problémy s parkováním. To podzemní parkování by vyřešilo i to, že... Můžu vás poprosit, abyste položil otázku? Tak to k podzemním parkováním já vysvětluju, proč tu otázku kladu, to má souvislosti, takže jestli... Tak jestli můžu poprosit stručně, protože hlásí se víc lidí o dotazy... A teď nevidím, je mi jasný, že to nechcete slyšet, takže dobře, takže k tomu podzemního parkování...
Takže jenom pro ty, co nechtějí ty auta, tak aby si všimli, že ty auta tam jsou a jsou naopak přesunuty mezi ty lidi a podzemní parkování by bylo řešení pro všechny, je to univerzální řešení a je samofinancovatelné. Dobře. Samozřejmě bych měl k tomu víc, ale když nesmím, tak dobře, děkuju. Tak já nechám reagovat. Podzemní parkování rozhodně není univerzální řešení. Univerzální řešení právě prezentovali kolegové, to, co se odehrává a bude odehrávat na povrchu. Sdílený prostor je právě tím univerzálním řešením a nemusíme vlastně předjímat tu budoucnost. Ona nám ukáže asi sama, jaká bude preference na tom náměstí a právě ten sdílený prostor dává šanci přirozenosti. Ukáže se, jestli opravdu tento systém vede k tomu, že chodci, cyklisté, ostatní účastníci nemotorové dopravy se budou cítit na náměstí bezpečně a zlepší se veřejný prostor jako takový. Co se týká problematiky velkého náměstí, pardon, podzemního parkování, domnívám se, že jsme řekli naprosto otevřeně a korektně, s tím jsme šli i do volebního programu, máme to v programovém prohlášení, jednoznačně jsme se rozhodli, že nebudeme tuto variantu sledovat, je to naše politická odpovědnost a dalo by se to takhle ukončit, ale pokud chcete nějaká data, mluvíte o tom, že to je samofinancovatelné. Asi tak podobná jako referenční stavba tohoto typu se odhrála ve Vídni. Tam byl původní rozpočet 60 milionů eur, 40, nakonec se to zdražilo na 60 milionů eur na 300 parkovacích míst. To vychází zhruba v českých korunách více než 5 milionů korun na jedno parkovací místo. Neumím si představit město v České republice ani v Evropě, že by takovou tu investici z veřejných peněz financovalo. To dodávám právě proto, že ta vídeňská aktivita byla financovaná čistě ze soukromých peněz. Tak, prosím, dotaz na druhé straně sálu. Dobrý den, Čapek. Já mám jeden rychlý názor a jeden rychlý dotaz. Za prvý k tomu dláždění, já si myslím, že by byla velká chyba tam dávat kočičí hlavy v nějaké jako velké míře. A ta řezaná dlažba má velkou výhodu, že se potom velmi dobře chodí, velmi dobře jezdí, ty kočičí hlavy prostě jsou, špatně se potom chodí, špatně se potom jezdí na koloběžkách a když tam jede auto, tak to dělá hrozný hluk, což by myslím rušilo a navíc si myslím, že by to opticky jako rozbilo tu jednolitou plochu toho náměstí, což si myslím, že by byla škoda. To je názor. A dotaz se týká něčeho úplně jiného. Pokud to náměstí má být jako místem setkávání a koncertů a tržnice a podobně, tržišť, tak za mě je tam nutně potřeba nějaký veřejný záchodky. V tom návrhu jsem to neviděl a myslím si, že by to tam hodně chybělo. Prostě pokud se tam má jako pravidelně scházet větší množství lidí, tak jsou tam potřeba jako velkokapacitní záchody pro turisty, pro všechny. Tak jestli se na to myslí a kde by případně třeba byly. Krát děkujeme za dotaz. Já se chopím mikrofon jako odbornice na záchody. Tak my jsme se tímto tématem několik podivů zabývali, protože je to téma, které nás také zajímá. Samozřejmě nechali jsme si i předložit ekonomiku těch veřejných záchodků, které máme v Hradci Králové. To nesouvisí jenom s městskou památkou rezervací. A máme připravený takový projekt, kterému říkáme pracovně WC Friendly Restaurant, což není nutně cesta jaksi veřejných záchodků městem vlastněných, ale je to určitá cesta, kdy se obrátíme na provozovatele restaurací nebo nějakých veřejných institucí, kde je vlastně otevřeno celý den nebo až do večera a na základě nějaké dohody a příspěvku finančního města budou tyto restaurace či instituce označeny jako WC friendly, teď zjednodušeně řečeno, a bude tam možný přístup pro návštěvníky města i pro občany, kteří si budou potřebovat odskočit. Takže máme trošku jinou variantu, trošku jiné řešení, které považujeme za flexibilnější a za reálný, protože je to řešení, které se osvědčilo třeba i v jiných městech. To byly záchodky. Tak, pán tady v první řadě se hlásil, prosím o dotaz. Tak, já jsem Jaroslav Hrůza, narozený krátce po polovině minulého století tady v Hradci Králové, takže něco o Hradci vím, do historie Hradce se celkem dost motám. Měl jsem toho připravený hodně, ani ne tolik jenom při dotazí, jako spíš třeba připomínky, ale něco se už jednalo. V těm řezaným dlažbám bych chtěl říct, v Hradci máme takovouhle ulici Švehlovu, která se stále tam rozsejpá, čili minimálně musí být to, když to... Jo. Aha, takže takhle, dobře, už budu mluvit líp.
Jo, ve Švehlově ulici Prajatele řezaná dlažba je letá, nejezdí tam nějak velký množství aut, sype se to tam. To je první věc. Druhá věc. K osvětlení na tom velkém náměstí. Když se před, já jsem měl v roce 2002, jsem měl velký dvě výstavy na radnici a tehdy se jednalo o tom, že se bude dělat malý náměstí, projektanti tam prosazovali, že se bude osvětlovat náměstí, tím způsobem bude svítit se na fasády domů. To se lidi proti tomu celkem pochopitelně pozastavili, že to není možné, takže se to neprosadilo. Tak tam přišly dva sloupy moderní, které se tam absolutně nehodějí. Já vás taky poprosím, mám jestli byste mohl stručně položit dotaz, jo, no, máme 15 minut do konce. Mám toho tady hodně a zkracuju to. Jestli můžeme jeden mám dotaz. Mám k tomu osvětlení, omlouvám se, mám k tomu osvětlení připomínky. Já, to, co tam teda je teďka v nějakém návrhu. SK Neumann a dneska máme takový ty sloupy, kterým se říká šibenice. Chystáte je tam ty sloupky, které s osvěžovačem. Dokážete si představit, jak to dopadne, když tam jsou parkovaný auta a budou vyjíždět? Vidím to ve světě všade možně nabouraný. Neřešil bych to takhle. Proč se tam nedají zase historizující světla na domy? Takže historizující světla na domy, to je otázka. Proč se nedají a jak to je s těmi... To je dotaz. Autobus, dobře, jasný, bejvalo tak necháme... tam 115, dávám potom podklady tady, bejvalo 115 svítidel na starém městě historických. Proč se to neřeší, tak my chtělo být. Pak by se měl podzemní. Měl jsem toho hodně, tady vám to dám písemně. Dobrý, děkuji. Máme 15 minut do konce, já se moc omlouvám, potřebuji jenom jeden dotaz. Tak jestli by možná architekti chtěli reagovat na to osvětlení a pak na ty sloupky? Tak jestli můžu reagovat. Co se týká osvětlení, tak v rámci vizualizací a v rámci toho videa jste viděli nějaký názor na osvětlení. Není to ještě, toto téma je teďkom právě v rozpracovanosti, světelně technický výpočet, ten se aktuálně zpracovává, čili bude předložený ještě k nějakému posouzení, takže co se týká typu svítidel a osvětlení toho prostoru, tak na tom se aktuálně pracuje. Rozumím vám, co se týká těch svítidel SK Neumanna, ne, taková svítidla tam nenavrhujeme, ani je navrhovat nechceme, naopak chceme svítidla mít velice subtilní, tak, aby maximálně splynula vlastně s tím prostorem. Nebudeme navrhovat historická svítidla, protože, jak jsme zmínili, jedná se zde vlastně o novotvar v historickém prostředí a my chceme zcela drze, možná sebevědomně v tomhle případě přistoupit k tomu, takže vlastně veškeré ty prvky chceme navrhovat vlastně v současném architektonickém jazyku. Nechceme žádné izmy, protože každá doba se tam podepsala vlastně svým stylem, svojí dobou. My nemáme se, si myslím, za co stydět, takže proč se tam vlastně nepodepsat vlastně naším výtvarným názorem, tak jak žijeme dneska. Zase třeba za 50 let to bude trošku jiná, až to někdo přijde změnit, to je prostě tak, ale v současné době neuvažujeme s historickými svítidly. Tak, já se ještě jednou omlouvám, že vás tak jako ženu k té jedné odpovědi, ale my opravdu musíme 19.30 skončit, protože tady bude následovat další program. Tak chci, aby opravdu prostor dostalo co nejvíc lidí. Jinak na ty otázky, na které máte možnost se prostřednictvím QR kódu zeptat online, na ty otázky bude zodpovězeno i po tomto pořadu a bude to v tom finálním reportu. To znamená, že žádná otázka nezůstane ledem, která přijde. A na to konto já bych možná teď zase dal prostor lidem, kteří se ptají online a sledují nás na streamu. Spojím rovnou dvě dohromady, jestli můžu, a prosím o stručnou odpověď, předpokládám architekty. Jak budete řešit nebo jak uvažujete nad řešením cyklistického provozu, stání pro cyklisty, jak vlastně budou potřeby cyklistů řešeny a jak to bude s odpady, jestli bude moc možné třídit. To možná to je asi detailní dotaz v tuto chvíli, vzhledem k tomu, že jde o koncepci, ale jestli můžu poprosit o stručnou odpověď architekty. Rozhodně uvažujeme o velkém množství stojanů na kola, které nám zároveň vlastně umožní vytvořit jistou bariéru mezi parkujícím vozidlem a tím pěším koridorem.
To je asi k cyklistům. Separovaný odpad rozhodně proč ne. V současné době v celém prostoru památkové rezervace vlastně separujeme, takže otázka, jakým způsobem k tomu přistoupíme. Opravdu jsme teď v konceptu studie, ale jsou různé typy podzemních alternativních kontejnerů, anebo budeme pokračovat v tom systému, že každý dům je zodpovědný za svoji separaci a pak máme vlastně v prostorách před náměstím nějaké zóny na větší separační kontejnery. Tak, já bych teď poprosil kolegyně, jestli může mikrofon tady do první řady, protože pán máte... Tak ještě počkejte. Pán se hlásí tady, na mě ustavičně hledí, tak mu chce dát příležitost. Já jsem Adam Rasty, student, a zajímalo by mě, vím, že to je všechno hodně komplikovaný a těžký určit, ale zajímalo by mě, jestli už jste si třeba stanovili nějaký cíl, kdybyste chtěli začít, v jakém roce. Tak moc krát díky za... Tak teď nevím, jestli na levo nebo na pravo. Tady, tak pan náměstek. Jak jsem říkal, popsal jsem, v jaké jsme fázi projekt tohoto typu. I když se snažíme ho řídit co nejúčinněji, co nejrychleji, tak úplně na měsíce to není. My bychom si moc přáli, kdybychom se na konci našeho volebního období, tedy v roce 2026, dočkali pravomocného stavebního povolení, aby buď my, případně naši kolegové, kteří nastoupí po nás, mohli mít připravenou dokumentaci a mohli tu investici zahájit. Další dotaz, tamhle na druhé straně. Dobrý večer, Schejbal, občan Hradce Králové. Já nejdřív jedno konstatování, které bych tak chtěl říci. Měli bychom si všichni uvědomit, že malé náměstí, velké náměstí je prostor nás všech a já bych si opravdu přál, aby se něco podobného, co tady bylo prezentováno, prostě konečně narodilo, protože zatím se tady ve městě stává to, tak mě nepřekručujete, a zatím se tady stávalo, že vždycky menšina ukřičela většinu. Bylo to malý náměstí, když jsme si nedokázali pokácet 4 lípy, který tam živořej, a když tady vidím tu prezentaci, je to o něčem jiném. Ale abych položil dotaz, jsme si vědomi toho, že velké náměstí je výškový rozdíl od Komenského ulice, ať je to od Gajerových kasáren, neuvažovali jste o tom, že by alespoň ze Žižkových sadů byl výtah, který by odstranil tu bariérovost, ten výškový rozdíl pro ty méně pohybliví lidi? Jo. Tak, taky pan náměstek? Odpověď je vlastně snadná, uvažovali. Každé to místo má své výhody, nevýhody. Paradoxně možná partie, kde by ten výtah asi šel realizovat, tak jsou Žižkovy sady a Severní terasy. Tam ale ten přetlak, respektive ta potřeba není tak velká, jako třeba z Komenského ulice. V rámci Komenského ulice nebo z toho prostoru se nám zatím nepodařilo najít vhodné majetkoprávní vztahy, ale i shodu s památkáři. Nicméně v budoucnu v rámci rekonstrukce, revitalizace severních teras, tak bychom v další etapě prověřovali možnost výtahu z Žižkových sadů. Já jenom doplním, že tu možnost toho soulice Komenského jsme opravdu dlouho prověřovali v několika variantách a já pevně věřím, že si to teď možná nevypadá, že nějakou alternativu najdeme, protože máš naprostou pravdu, že v rámci bezbariérového přístupu právě z téhle strany by se ten komfort výrazně zvýšil. Tak moc krát díky. Prosím, další dotaz. Děkuju za slovo. Já mám jenom takový dva rychlý dotazy. Schauer, taky jsem občan Hradce Králové. A můj dotaz zní, nebo respektive celým večerem se nám tady nese téma sdílené zóny. Udělali jsme nějaké fotky, nějaké vizualizace a takovým společným jmenovatelem toho bylo, že tam bylo tak 1, 2, 3 auta. A ten provoz i na té vizualizaci bylo jako jedno sportovní auto za celou tu 10-minutovou vizualizaci, ale dneska víme, že ty auta jako tam jezdí samozřejmě větší frekvenci. A pak tady jednou zaznělo slovo regulace. Tak jakým způsobem se bude regulovat vjezd, pakliže se nad tím uvažuje, vjezd na velký náměstí, jestli teda budou semafory, závora, městská policie, nebo co se bude dít. A druhý dotaz na pana náměstka, když by se našel soukromý investor, který by realizoval za svý podzemní parkoviště, tak jestli by s tím bylo město svolné. Děkuju. Tak začneme parkovištěm, prosím, pane náměstku, a potom asi pan inženýr. No, to je vlastně dobrá otázka. Ta soukromá investice, my bychom obecně chtěli město vést takovým způsobem, aby bylo atraktivní pro soukromé investice. Ono se mnohdy
myslí ve společnosti, typicky v komunální politice, že město je jako od toho, že má být investorem všeho, co se ve městě děje. Ono to v České republice někdy tak skoro bývá, někdy i 50% investic města jsou investice jako té samosprávy všude v Evropě, typicky v západní Evropě. Je to tak, že město má do 10% a to větší procento je soukromý kapitál. Město by mělo především vytvářet podmínky pro to, aby bylo atraktivní pro soukromý kapitál. Pokud by se našel investor, který by dokázal realizovat podzemní parkování, tak je to asi relevantní debata. Nicméně v rámci našeho volebního programu i naší pojetí komunální politiky, tak se domníváme, že přidat vlastně stovky parkovacích míst do centra města navíc oproti současnému stavu, tak by vlastně znamenalo větší magnet pro dopravu do centra města a já se domnívám a myslím si, že v tom nejsem osamocen v rámci vedení města, že bychom měli spíše chytrým způsobem dopravu regulovat tak, aby nebylo úplně atraktivní jezdit do toho největšího centra města, toho našeho srdce, které vlastně rozhodně nebylo historicky připravené na takový nápor dopravy. To znamená, naše politické vedení města by takovou variantu nepreferovalo, ale máte pravdu, že může dojít do budoucna k tomu, že by se taková varianta ukázala možná racionální, ale pouze za předpokladu, že by to opravdu byl soukromý kapitál, protože představa, že by z veřejných peněz bylo dáno 5 milionů na parkovací místo, je asi jako science fiction. Regulace. No, myslím si, že v současné době existují zcela jako jiné metody, kromě závor a dalších variant, tak jsou také digitální metody. Může být chytrý kamerový systém nastaven takovým způsobem, který bude monitorovat registrační značky a na základě nich vybírat určité poplatky a to je taková regulace, která je celkem běžná v Evropě. Zároveň také víme, že vlastně drtivá většina aut, který na to náměstí jedou, tak jsou ne, který tam projíždějí, ale který tam právě parkují. To znamená, že pokud my snížíme pětinásobně přibližně počet parkovacích míst, tak se taky dá asi očekávat, že se zhruba v podobném duchu sníží objem té dopravy. V kombinaci s tím chytrým managementem vjezdů, který by mohl být digitální, tak se domnívám, že by se ta doprava mohla výrazně sklidnit. A ještě teda, pardon, jenom doplním rychle. A nezhoustne právě kolem Velkého náměstí, jakoby řeknu na Komenského třídě, tam máme kolmý parkování, já si nedokážu představit, jako že tam někdo bude výjíždět z toho parkování, tam a zpátky, je tam dvousměrná komunikace vámi navržená. Nevím, jestli tady se teďkon ví, že se zabere de facto zelený pruh, který tam teďkon je, tak vlastně nebude. Takže jestli nezhoustne, tak ta komunikace někde jinde. Jo, tak. Architekti? Systém dopravy je jako přilejvací vanička. Těch aut není za stolik, aby ta hustota byla obrovská právě v rámci toho malého kruhu. To, že vlastně sklidňujeme ulici Komenského, znamená, že ty limity se budou dodržovat, možná se malinko sníží, myslím rychlostní. V současné době je to taková highway, kde si u Fortny prostě šlápnete na plyn a končíte někde u soudu 70-kilometrovou rychlostí. My jsme se 20 let tam snažili vlastně udělat jakoukoliv alternativu pro sklidnění, pro pěší. Vychovávali jsme tam děti, jezdili jsme tam s kočárkem, tam je nemožný přejít. Takže to sklidnění ty ulice Komenského je taky jedním z aspektů a to kolmý parkování není problém. Ten úzký zelený pruh, který vy zmiňujete, my nahrazujeme x zelenými ostrůvky v rámci té dvouřadé aleje, přidáváme tam stromy a naopak rozšiřujeme chodník u prostoru těch domů v ulici Komenského. A zároveň ještě před tím kolmým parkováním je bezpečnostní koridor a v rámci obslužné komunikace, kterým Komenského je, nemáme strach z nějakých kolizních momentů, neboť takovéhle řešení jsou i na průtahách menších obcí, kde je ten provoz daleko, daleko větší a policie normálně dala souhlas v rámci všech stupňů řízení, takže nemáme z tohoto obavu. Tak odpovězeno. A poslední hádám, jeden, dva dotazy, máme 3 minuty do konce, prosím. Tak máme teďku dotaz, už tam mám pan mikrofon a pak... Přeji dobrý večer, jmenuji se Xelina, jsem architekt a dlouhou dobu, vlastně celý život působím v Hradci Králové. Než položím otázku, tak bych jenom chtěl autorům této studie poděkovat, protože po dlouhé době se našel kolektiv, který přistupuje k řešení problematiky komplexně. A to jste mohli vidět, že se nezabývají jenom otázkou náměstí jako takového, že to chápou v širším kontextu a z toho mám obrovskou radost.
Mám takový dvě jednoduché otázky. Jednak, jestli by nám mohli autoři říct, jakou předpokládají cenu tohoto díla. A druhou věc, zaslechl jsem, že se uvažuje o jezdecké soše královny Elišky, kde by měla být. Tak cena díla Děkuju. A socha. Tak možná začneme cenou. Tak jestli můžu začít cenou, zajímá každého, ale berte to jako odhad v rámci konceptu. Tak co se týká Velkého náměstí, tak odhadnutá cena teďkom rozpočtová se pohybuje kolem 320 milionů bez daně. A co se týká sochy královny Elišky, škoda, že pan kardinál už odešel, tak... Jo, neodešel. Tak myslím si, že pan kardinál by k tomu řekl své. Kde jsme tu sochu uvažovali před městskou hudební síní na tom malém náměstíčku, které je dneska v současné době nepřístupné, a z těch severních teda jsme uvažovali brankou, že by se mohlo chodit vlastně uličkama až na Velké náměstí. Takže, pane kardinále. Dobrý večer. Já jsem se setkal s panem inženýrem Vlasákem, to byl náš program, ale pak se už neuskutečnil. A myslím si, že by ovšem ta jezdecká socha, především s Eliškou Rojičkou, tak jako patřila, protože máme Hradec Králové, Červený Hradec, který ona tomuto městu dala podobu a dala mu i jméno, pač to má být vlastně Královnin Hradec, pač my v současné době to Králová, Králové, nechápeme, jako že to není manželka krále, ale že to je paní Králová, tedy vdova. Myslím, ovšem chápali jsme taky, že tato jezdecká socha bude teda iniciativa určitého sdružení, které také ji zabezpečí, a naším takovým, bych řekl, vybraným autorem, již když by se asi musel dělat určitý konkurs, byl pan sochař Novák z Jaroměře, který skutečně koně umí dělat. Děkuju. Mockrát děkujeme za finální odpověď. Čas se nachýlil, bohužel, je 19.30, my jsme slíbili, že to do 7:30 ukončíme. Já bych vám mockrát chtěl poděkovat za účast, chtěl bych poděkovat samozřejmě i těm, co tady sedí na pódiu, paní primátorka Springrová, pan náměstek Řádek, i pan vedoucí odboru územního rozvoje, pan Karel Vít. Taky bych chtěl poprosit, teda poděkovat paní náměstkyni Dvořákové, která zde s námi byla, a samozřejmě i architektům, paní architektka Ilona Kaplanová, pan Jaromír Chmelík, Jiří Krejčík a Michal Krejčík. Moc krát děkuji všem za účast, za prezentace, pan inženýr Novotný. Prosím, u východu nezapomeňte, jsou tam také QR kódy, kde můžete vyplnit vlastně hodnocení dnešního setkání, případně dál můžete pokládat dotazy prostřednictvím toho QR kódu, co je na obrazovce. Hezký večer.